Vážení hosté, dovolte, abych vás ve jménu Spojených třebických osad dnes přivítal u Potlachové ohně k 50. výročí založení Spojených třebických osad. Je mou smutnou, nikoli však nepříjemnou povinností na začátku připomenout, že mnoho kamarádů se tohoto vyznačeného data nedožilo. Je jich mnoho, avšak mohyla na Hališce je důkazem trvalého přátelství a většině žijících vzpomínek v našich srdcích. A proto i dnes, kdy tu nemohou být s námi, na ně tiše vzpomeňme minutou ticha.
Děkuji. Čase. Asi tak o 5 desítek. Tehdy se psal rok 1964 a z podnětu trapské osady Bílá Kánoe, jmenovitě Pavla Koudery dětka a trapské osady White Star, se sešli třebičtí Trumpové v hospodě na Polance. Na Slezině, kde se přidala osada Stracenci a Trumpové samotáři, později Zlaté pádlo, padl návrh na založení spojených trumpských osad Třebíč. Většina byla pro, a tak na další Slezině 8. února 1964 osady Bílá Kánoe, Stracenci, White Star, Kajmani, Papírnici a Zlaté pádlo založili spojené trumpské osady Třebíč. Byl také navržen znak spojených osad. Peté z osady Stracenci, Jarda Vejtasa Dortmund a Milan Kratochvil Kraťa. Bohužel dva se nemohli zúčastnit, Dortmund ze zdravotních důvodů. Máme tady Kraťu, takže poprosím Kraťu. Tady bude na fůr. Samozřejmě placky budou, pamětní placky budou předány ostatním, jo? Musíme nějak vymyslet, jak tím je doručit správně. Můžu tě přerušit? To, moří. Můžu tu trenskou mši teda, jo? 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 Na potáku zraz osadní boje znám, jak jich uzáhní, jak jich uzáhní. Nezastavil se čas, plaven si s námi rád a maloval.
Všechny třebícky trampy společný. No a už. Už jenom na závěr. Chci poděkovat všem. Tam se mohu dát jeden polevat vlnkama. Shall see her on the nebes.
Yeah.